dům. Vítejte u nového videa. Dnes tu máme první video ohledně seriálu Sovího domu, konkrétně třetí série. Tý bude český dubbing u druhé poloviny druhé série. No, vzhledem k tomu, že na Disney Channel nebude nikdy vysílán, bude podle některých informací přidán ke konci tohoto roku na Disney+. Avšak je možné, že vyjde i dříve. Dne 15. října o 9.30 pm, což bude u nás 16. října o 4.30 ráno, vyjde na Disney Channel USA konkrétně speciální epizoda Thanks to Them, díky nim. Speciál bude mít 45 minut a bude se odehrávat jen Halloweenu, popis speciálu plus a jí přátelé uvízli v lidské říši a jsou ochotní udělat cokoliv, aby se vrátili do říše démonů a aby zachránili vroucí ostrovy před císařem Velosem a sběratelem. Dear diary, all I ever wanted was to be good at something. And when I found the demon realm, I thought I can be a witch. But I messed up too much and put everyone in danger. So I know what I have to do now. We have to do whatever it takes to get back. Did you know that he was here? No, spoilers! I'm calling all the monsters. Kvůli problémům s LGBTQ je třetí série zkrácena na tři speciální epizody, které budou trvat 44 až 55 minut. A speciální epizoda třetí série bude trvat 45 minut a vyjde na začátku roku 2023. Třetí speciální epizoda třetí série bude trvat 55 minut a vyjde ve čtvrtletí roku 2023. Je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám je ve videí či v komunitě. Děkuju za sledování. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.